Pozitivní nálada, snaha učit se a postupovat dál a především nestrácet naději. Tak by se ve stručnosti dalo charakterizovat potkání s nevidomým Karlem Hrubešem. Jeho životní příběh kdysi zcela změnila dopravní nehoda. V mých 19 letech při úrazu, při autonehodě, ten úraz, to se jmenuje oboustranná atrofie zrakového nervu, takže mám přerušený oční nervy, takže jsem prakticky nevidomý nebo nevidomý. Karel Hrubeš ale prokázal obrovskou sílu. Ztráta zraku ho nezlomila a dokázal postupovat dál. Vystudoval dokonce vysokou školu a dodnes pracuje jako odborný lektor v Královéhradeckém tyflocentru. V roce 2005 jsem absolvoval promoci, tak v roce 2005, takže od roku 2005 mám titul inženýr. No a už v průběhu toho studia jsem působil na pedagogické fakultě jako odborný konzultant ve středisku pro podporu zrakově postižených studentů. No a poté, když tam se to středisko poněkud rozrostlo a i já jsem začal v pohodě po něčem víc, tak tady právě Tyflocentrum, kteří mi i jinak jiné jejich služby využívám, tak protože vědí, že s tím počítačem umím, tak mi v roce 2010 tak nějak nabídli, nebo respektive od roku 2010 jsem začal učit tady právě tu práci s těmi počítačima, s tou náročnou výpočetní technikou a s náročnými kompenzačními pomůckami. Výraznou životní změnu v podobě ztráty zraku, jak sám říká, zvládl i díky podpoře nejbližších. Poprali jsme se s ní a my jsme hlavně doufali, aby se s tím popral on. A pak samozřejmě jsme mu pomáhali, vozili jsme ho ze začátku všude po těchto organizacích. Schánil se pan Šimůnek, tam byl tenkrát v TIFO servisu. A i TIFO, vlastně TIFO centrem se jezdilo. Takže jezdilo se na ty rekondice, jezdili jsme s ním na ty rekondice a pomáhali jsme mu, jak se dalo. Dneska už si myslím, že jsem se s tím popasoval dobře, ale právě díky hlavně mé rodině, bratr, mamka, taťka, nejvíc prostě mi pomáhali, jak se dá, jak se říká, abych se znova všecko naučil jako malý dítě. Samozřejmě, že mě pomáhali různá sdružení, nebo která podporují, učí právě zrakově postižené k tomu návratu, nebo tu sebeobsluhu, seberealizaci. Takže i ti, ale nejvíc moje rodina. Bratr, mamka, taťka. Nejen pracovní uplatnění, ale i aktivní zapojování do dalších činností zvládá Karel Hrubeš s nadhledem. Spolupracoval například na projektu města Bezbariérový Hradec, kdy s dalšími handicapovanými kolegy mapoval pro východočeskou metropoli trasy z hlediska přístupnosti, a to jak z pohledu vozíčkářů, tak i z pohledu nevidomých. Východočeskou metropoli má velmi rád a vyzdvihuje i přednosti žití v tomto městě i se zrakovým postižením. Myslím si, že město Hradec Králové by si některá jiná města mohli vzít za vzor, co se týče toho, té podpory zrakově postižených nebo podpory obecně těch zdravotně postižených pro to cestování, pro úpravu těch. Není to ideální samozřejmě, protože máme tady kolegu, který se o to stará a stále je něco někde, ale třeba co se týče městské hromadné dopravy, tak všechny autobusy, trolejbusy ozvučené, jak vevnitř, jo, tak ven těmi hlasovými majáčky, které nás, když aktivujeme vysílačkou, informují o tom, co to je za linku. A pozitivně ukončil i naše povídání. Neklesejte na mysli, nezůstaňte zavřený v těch vašich bytech a domovech, vyhledejte tu pomoc, nějakou tu organizaci, kde se budete moct potkávat i s lidmi, kteří mají stejné nebo podobné postižení, budete moct sdílet ty vaše problémy, plno věcí se naučíte, a ono to zase půjde. Nechci se chlubit, ale já jsem zářným příkladem, že se dá vystudovat pak i vysoká škola.